Fialova vláda obelhala voliče. Chystá bezprecedentní ožebračení občanů. My jsme jako jediná z vládních stran hlasovali pro snížení daní. Bude ambice, aby jsme dokázali být ještě úspornější už v průběhu letošního roku. Dobrý večer. Začínají Události komentáře. Začíná jako vždy nabitých 60 minut. Zvýšit daň z nemovitosti, zdanění cigaret a alkoholu, odvody živnostníků, zrušit státní příspěvek ke stavebnímu spoření, anebo od každého možná trochu. Jak chce koalice napravit státní finance? A co opozice, když mluví o ožebračování lidí? Duel ministra financí Zbyňka Stanjury a Radima Fialy se SPD hned v úvodu. Sněmovna zpřísnila podmínky pro pomoc uprchlíkům, kteří do Česka utekli před válkou. Jaká jsou pro a proti zákona přezdívaného Lex Ukrajina? Probereme s ředitelkou jedné z uprchlických organizací. Zemětřesení v Turecku a v Sýrii. Tisíce obětí, desítky tisíc zraněných a taky pohřešovaných pod sutinami. Co komplikuje práci záchranářům? Svědectví přímo z místa, ze syrské strany. A na závěr pohled historika na Lubomíra Štrougala. Muže, který nejdřív odmítal sovětskou invazi a nakonec se stal symbolem normalizace. Ještě jednou dobrý večer. Vláda hledá, kde ušetřit a jak snížit deficit rozpočtu. Poprvé chce udělat celkovou inventuru nemovitostí státních institucí. Cílem je odhalit ty nepotřebné, které by mohly přednostně získat obce a kraje. V současnosti má stát 1,5 milionu nemovitostí a neexistuje přehled, které skutečně potřebuje. Za prvé nabídneme našim samosprávám majetek, pro který budou mít smysluplné využití, to znamená, tímto způsobem podpoříme projektové záměry samospráv a za druhé se zjednoduší a taky zlevní správa státního majetku. Každý z těch kroků byl cený sám o sobě, ale my je díky těm opatřením provedeme oba dva. Některé koaliční strany uvažují i o zvýšení přímých daní, pro by byli starostové nebo lidovci. Naopak ODS takový krok odmítá. Záměr ostře kritizuje taky opozice. Fialova vláda obelhala voliče. Chystá bezprecedentní ožebračení občanů formou zvyšování mnoha daní. Plány vlády Petra Fialy s ODS na zvyšování daní občanům získávají konkrétnější obrysy. Ministr financí a místopředseda ODS Zbyněk Stanjura pro server Seznam zprávy prohlásil, že jeho cílem je, aby změny v této oblasti byly připraveny již během letošního jara. Tak, slibovaní, Zbyněk Stanjura, ministr financí, první místopředseda ODS, dobrý večer. Dobrý večer. A Radim Fiala, předseda klubu SPD a místopředseda hospodářského výboru. Dobrý večer i vám. Dobrý večer. Pane ministře, od 1. ledna 2024 byste chtěl, aby ty změny platily. Ano. Kdy budeme vědět, co nás čeká? Na jaře. Na jaře bych chtěl, aby vláda schválila návrh zákonů a ty jsme poslali do poslanecké sněmovny, posléze do Senátu, že ten legislativní proces bude trvat několik měsíců, tak aby to bylo účinné, platné k 1. lednu, tak myslím, že ten kalendář je docela jasný. Nechci zabrušovat úplně do meteorologického kalendářního jara, tak... Ano, ano, tak to je správný dotaz, jaro je 21. března do 21. Ano. června. Tak březen? Březnu to nebude, to je moc brzo. Já myslím, že kdyby to bylo v květnu, tak by to byl dobrý výsledek. Víte aspoň hrubé obrysy toho, co se chystá, čeho byste chtěli dosáhnout? Tak já myslím, že je známý cíl, to znamená snížit strukturální schodek státního rozpočtu minimálně o 1% hrubého domácího produktu, to je zhruba 70 miliard korun a já osobně své úsilí zaměřuji na výdajovou stranu rozpočtu. To znamená spíše šetřit, než vybírat víc. Ano. A ten poměr toho, kolik byste chtěl vybrat v ideálním případě, tedy pokud bych měl vycházet z toho, co říkáte, 70 k 0 ve prospěch... Ne, tak to není politická realita, to já bych byl samozřejmě rád, ale to bych sliboval něco, co podle mě nejsme schopni dojednat v rámci vládní koalice. Já myslím, že mnozí ekonomové říkají, že rozumný poměr je 2:1, to znamená 2/3 na straně výdajů, 1/3 na straně příjmu. Já chci jenom připomenout, že za těch 13 měsíců, co vládneme, jsme zhruba snížili daňové zatížení občanů a firem přibližně o 30 miliard ročně. Takže tam je prostor, že my jsme dali klíčový slib, že nezvýšíme celkovou daňovou zátěž. A pokud v některé oblasti daně snižujete, tak to logicky v jiné oblasti vytváří prostor, abyste ten slib dodrželi. Takže ušetřit byste chtěli zhruba 50 miliard. Minimálně. Když si dobře počítám. Minimálně. Dostaneme se k tomu ještě. Pojďme k tomu zvyšování daní. Mluví se o harmonizaci daňového zatížení nebo o přiblížení daňového zatížení mezi OSVČ a zaměstnanci.
Je to ve hře? Tak nějaké přiblížení ve hře je, ale musíme říct, že každá skupina těchto daňových poplatníků má jiné podmínky. Je mnohem větší ochrana zaměstnanců, mnohem větší jistoty, mnohem větší benefity a to osoby samostatně výdělečně činné nemají. Takže tohle musíme zohledňovat a nemůžeme tam klást rovnítko. Takže ano, o některých parametrech se bavíme, zejména s ohledem na to, že dneska vidíme, že vlastně první generace živnostníků odchází do důchodu. A ty důchody jsou poměrně nízké. Bylo to tím, že vlastně oni měli možnost výběru, mohli platit buď minimální důchodové pojištění nebo zvýšené. Mnozí z nich zvolili tu minimální sazbu, ale pak tomu odpovídají poměrně nízké důchody. Takže debatujeme, jestli ta minimální povinná částka důchodového pojištění nemá být vyšší než doposud, ale určitě to nebude tolik jako u zaměstnanců, právě protože každý ten druh ekonomické činnosti je úplně jiný. Daň z příjmu fyzických osob, co se týče zaměstnanců. Uvažujete o tom, že byste se vrátili na úroveň, ne. Která... Ne. No tak já mluvím za ODS. Jednoznačné ne. Já mluvím za ODS, to v té reportáži znělo naprosto přesně. My jsme proto hlasovali. Kategorické ne, které je, za které položíte váhu. Já myslím, že v tom se názory vládních stran nezměnily. Když jsme ty daně snížili, tak dnešní naši partneři ve vládě, tehdejší naši partneři v opozici byli proti tomu snížení. Oni si ten názor zachovali, my jsme byli pro. A taky jsme si ten názor zachovali, takže v tom se nic nezměnilo. Přesto jsme byli schopni sestavit vládu, sestavit programové prohlášení, ve kterém se nepíše nic o zvyšování přímých daní. Jedinou výjimkou tvoří, a to je ale nepřímý efekt, já určitě navrhnu zrušení mnoha daňových výjimek a to samozřejmě má nějaký pozitivní dopad do státního rozpočtu a tím hlavním důvodem je zjednodušení daňového systému, ne ty zvýšené příjmy. Tak to ano, ale určitě nepřemýšlíme v ODS, že bychom zvyšovali sazby daně z příjmu, ať už fyzických osob, tak i právnických osob. Kdybyste měl vyjmenovat ty nejvyužívanější daňové výjimky, o kterých uvažujete? Tak teďka v této chvíli, že ty debaty nejsou hotové, já jsem poslal svým kolegům poměrně ambiciózní plán a uvidíme, kolik v nich v té politické debatě, nejen ve vládě, ale i v poslanecké sněmovně a v Senátu nakonec uhájím, protože jako obecně se vlastně všichni zhodnou, že je dobře rušit daňové výjimky, ale v okamžiku, kdy ukážete na tudle nebo na tudle, tak všichni, kteří čerpají, přijdou a mají řadu dobrých, já to nespochybnuju, dobrých argumentů a budou přesvědčovat, když ne vládu, tak naše poslance, že ano, my jsme pro, ale tuhle daňovou výjimku bychom zrovna navrhovali ponechat. Tak já teď odškrtnu ministr financí, první místopředseda ODS, nikdo z nich tady není, je tady Zbyněk Stanjura. Co on posílal do svým koaličním partnerům? Jmenujte mi tři nejvýraznější, nejpoužívanější výjimky. Ne, to vám určitě teď neřeknu, to se oddělit nedá, to jsem to pořád já, tak jméno mám pořád, funkce jsou dočasné samozřejmě, takže to se nedá oddělit a nemohu hodinu mluvit jako minister financí, hodinu jako místopředseda ODS a hodinu jako soukromá osoba. Právě proto jsem velmi opatrný. Nám se i osvědčilo, že nejdříve se uvnitř vlády dohodneme, uvnitř vládní koalice, pak oznámíme naši dohodu, pak vysvětlujeme, obhajujeme ty naše návrhy a já tento podle mě dobrý zvyk nebudu měnit. Zkusím poslední věc, tedy to, co jste ještě před několika měsíci označoval za katastrofu, která by mohla nastat, zvýšení daně z nemovitosti. Já jsem to takhle neoznačoval, já jsem říkal něco jiného. Je to součástí návrhu NERVu a my poctivě projednáváme všechny návrhy NERVu. Takže já určitě nejsem iniciátor tohoto nápadu nebo tohoto návrhu. Říkal jsem, a to platí celou dobu, že pokud bychom měli tuto daň zvýšit a přitom nezměnit její určení, to znamená, vůbec by to nepomohlo státnímu rozpočtu. Dneska je to ve 100% příjmem obcí a měst. Ty mají dostatek nástrojů, aby na svém území, pokud chtějí, případně tu daň zvedli a celkový výnos je do jejich rozpočtu. Takže pokud bychom to uvažovali a podkladuji slovo pokud, tak určitě musíme změnit i rozpočtové určení daní, co se týče daně z nemovitosti. A ve chvíli, kdy jste psal o tom, že to je nebezpečný návrh, tak jste myslel právě na to, že by to všechno šlo obcím a nezvýšilo by to příjmy státního rozpočtu? Pro státní rozpočet je to vlastně bez dopadu, pokud nezmíníme to rozdělení. A když se podíváme na stav veřejných rozpočtů, tak naštěstí v mnohem lepším stavu jsou rozpočty samospráv, ať už měst a obcí nebo krajů. A ve velmi špatném stavu jsou veřejné finance a já samozřejmě zodpovídám za ty veřejné finance, protože
státní finance a tam směřuje moje úsilí, ale zejména na té výdajové straně, to bych zopakoval. Pane Fialo, vy jste byli proti škrtům, jste proti zvyšování daní. Co dělá? Mm-hmm. No, proti škrtům, my samozřejmě říkáme to, co říkal Zbyněk Stanjura před chvílí, že je potřeba podívat se na výdajovou stranu toho rozpočtu. A s tím naprosto souhlasíme, jenomže vláda bohužel se na tu výdajovou stranu rozpočtu ještě nepodívala. Stále o tom mluví a já bych teda chtěl vědět, kde jste ušetřili těch 30 miliard. Zatím my jsme to jako pořádně ani neviděli, ale myslíme si, že prostě vůbec, než se začneme bavit o zvyšování daní, to znamená o té příjmové straně rozpočtu, tak je potřeba lidem ukázat, protože to jsou jejich peníze, že prostě ta vláda umí šetřit. A že bude, minimálně v té slovní rovině. No, ano, ale zatím to není vidět. Jo? Zatím pane rektore, zatím všechno, co jsme slyšeli, tak je zvýšení daně z nemovitosti, se hovoří zvýšení daně fyzických osob, právnických osob. Já jsem se na to ptal, proto jsem tam mířil. Já vím, ale ne, pane rektore, ale to nemyslím teď. Jo? My samozřejmě se o tom bavíme v poslanecké sněmovně, ptají se nás na to novináři, že vláda o tom, pan ministr Jurečka s tím přišel, jo, takže o zvyšování daní se mluví téměř neustále a my říkáme, jestli chce vláda s něčím, my jsme pořád přesvědčeni, že to jde řešit bez zvyšování daní. Je tam 220 miliard strukturálního schodku momentálně. Kde byste našli v té výdajové stránce 220 miliard škrtů? Tak samozřejmě nebude to jednoduché, ale je potřeba vidět aspoň nějakou koncepci, že ta vláda prostě s něčím takovým začala. A já vám řeknu, co je číslo jedna. Číslo jedna jsou agendy státní správy. To znamená, neuvěřitelně nabobtnalá státní správa, která bobtná od roku 89. A když se podíváte například na rozdíl počtu zaměstnanců státní správy v České republice a Švýcarska, které má 8 milionů, máme 10 milionů lidí, tak je to o několik set tisíc, máme víc úředníků, než má... Vy jsme absolvovali mnoho podobnů. Máme 82 tisíc úředníků, je to hodně, já souhlasím. Já jsem na rezortu za rok snížil počet pracovníků od 950. Dobře. Ale nemáme jich 100 tisíc. Pane ministře, to jste snížil, protože vám odpadlo EET, kde se nabíralo 3 tisíce úředníků a ty se nabírá. Takže vy jste snížil tabulková místa. Ne. A teď se tím jenom samozřejmě, ale já, pane rektore, oblíbený trik lidí v opozici, opakuje se to napříč různými opozičními stranami podle toho, jak se střídají ve vládě a v opozici, zaměňovat státní zaměstnance a úředníky. Ano, mezi státní zaměstnance patří učitele, policisté, vojáci a další. Já státní zaměstnanci, já to beru všechno dohromady. Těch máme 100 tisíce, souhlasím. 100 tisíce, ale neříkám tím, že bychom měli snižovat počty policistů, hasičů, učitelů a podobně, to rozhodně ne. Tak se shodneme na tom, že to nebudou podstatné, řekněme, desítky miliard, kterým tímto způsobem ušetří. Budou to podstatné desítky miliard. Já jsem přesvědčen, že ano. Protože kdybyste propustil těch 70 tisíc úředníků, to je otázka, co? Ne, pane rektore, jak se to nedá dělat, ale kdyby vláda řekla, že udělá na těch ministerstvech, minimálně na ministerstvech, nějaký stop stav, to znamená, že nebude přibírat další úředníky a postupem času, protože ti úředníci tam nabývali od roku 89 přibývali. To znamená 30 let. A nemůžete je vyhodit během jednoho roku. To je špatná cesta. Ale když uděláte stop stav, oni budou odcházet do důchodu, budou odcházet do jiných profesí. Mm-hmm. Prostě tak se ty jejich stavy začnou snižovat. A to je podle mě koncepční cesta, kterou by ta vláda měla jít. 220 miliard. Znovu pojďme se k tomu vrátit. Pojďme tuhle debatu trošku pojmout jinak, než že budeme říkat, budeme snižovat počty úředníků. To opravdu čtvrt bilionu tím to asi neušetří. Pane rektore, to je bod jedna. Bod dvě. Určitě bych se podíval na to, kolik se vyvádí z České republiky. Kolik nadnárodní korporace. Říká se, že je to, pane ministře, vy to víte, že je to 300 až 500 miliard. A tam je potřeba prostě určitě nějakým způsobem zasáhnout reinvestice, zdanění a podobně. Reinvestice, zdanění
tady těch... Takže zvyšování daní. No, ale to je zvyšování daní, dobře, ale ne pro české občany ani české firmy. To jsou nadnárodní korporace, protože ty peníze odchází z české... Dobře, ale ty dividendy a zisky, které odchází z České republiky, s tím už čeští občané nebudou mít nic společného. Ty odejdou do jiných zemí Evropy a světa. Takže, bude to tak, že ty firmy si prostě ty náklady odečtou a český občan, český spotřebitel nezaplatí nic? To je opět debata, kterou jsme tady jasně, mnohokrát. Jasně, tak to je bod číslo 2. Ano. Dál. Bavili jsme se o solárních baronech, to znamená miliardy korun, které platí český stát a čeští občané na obnovitelné zdroje. To je další věc. To je, podle mě je to, celkem je to 40 miliard. Pane místopředsedo, ne. Bylo to 48 miliard za minulé vlády, v letošním rozpočtu je to méně než 20 miliard. Ano, a my směřujeme jednotkám miliardama k nule. Ano. My jsme proto v pořádku, hlasovali. Ale tak dobře, už to není 48 dobře, miliard jako za minulé vlády, je to méně než 20 miliard. Je to 20 miliard, pojďme dál. Máme další věci. Dál pane ministře, další věci jsou kompenzace, které budete vyplácet překupníkům za zastropované energie, za plyn a elektrickou energii. Platí windfall, když přeženou. Ano, když to vyberete. Když to nevyberete, tak ten rozdíl budete doplácet ze státního rozpočtu. A To je princip, který vám tady chci říct, protože vy řešíte důsledky té věci. Lidé, kteří pracují, tak si musí pro sociální dávku, aby zaplatili ty energie, ale ta příčina je prostě to, že se prodávají ty energie za nějakou zastropovanou cenu. Kdyby se prodávali za výrobní cenu plus nějakou přijatelnou cenu zisku. Jak to chcete dokázat? To tak máme. Od prvního prosince. Zastropoval bych to přímo výrobci. Zastropoval bych tu cenu přímo u výrobců. My jsme, pane redaktore, jedním z největším výrobců elektrické energie, ale máme nejdražší elektrickou energii. Firmu, aby vyráběla pod tím, co může prodat někde jinde. Jak to chcete udělat? Firmu, ve které 30%, bavíme se o ČEZu, ve které 30% účast soukromých investorů. A musí se samozřejmě těm 30% soukromých investorů ten zisk vykompenzovat. 150 miliard se zhruba odhaduje cena těch akcí. No ne, vykompenzovat zisk. To znamená, že byste zaplatil ty stejné peníze, které stát stejně platí. Ne. Já tomu nerozumím, vysvětlete mi to. No to je jednoduchý, protože podle obchodního zákoníku oni mají právo na zisk. A vy, když oni prostě nebudou mít zisk, tak jim ten zisk musíte vykompenzovat. A když vezmete peníze, které tam jsou, které ČES vydělal, tak prostě na tu kompenzaci těm soukromým investorům, těm soukromým majitelům, kteří tam jsou těch 30%, tak na ní máte. Že ale můžete, a pak jim to ale ne, říká se tomu, pane ministře, a vy to víte, říká se tomu takzvaný sociální tarif. Sociální tarif je prostě prodej elektrické energie za výrobní cenu plus nějaký přiměřený zisk a dá se to v pohodě udělat bez nějakých cen, které se stanovují na lipské komoditní burze a do zahraničí se dají prodávat jenom přebytky za ceny té lipské burzy. A to já chápu. Proč máme v České republice nejdražší ceny elektrické energie z celé Evropy, když jsme jim největším výrobcem a největším vývoz. Máme, tak podle průzkumu a statistik jsme měli nejvyšší ceny v Evropě. Tohle se opakovaně, pane ministře, pojďme teda... Tak za prvé, od 1. prosince loňského roku, teď nevím, jestli jste pro ten zákon hlasovali nebo ne, jsme zastropovali ceny pro každého výrobce za každou vyrobenou megawatt hodinu. Na konci února uvidíme, budou první platby za prosinec 2022, tak to už máme. Zastropovanou cenu. Ale ne u výrobců. Vy jste je zastropovali za každou vyrobenou megawatt hodinu. Teď se omlouvám, že vám skáču do řeči, ale vy jste je zastropovali prostě o čtyřikrát vyšší ceně, než byla před rokem, před dvěma lety. Jo, pořád je to příliš vysoko. A já chápu proč, aby ty kompenzace těm překupníkům nebyly tak vysoké. Ano. Tomu já rozumím, ale teď jsou vysoké pro české firmy a české občany. Ale bavíme se o tom státním rozpočtu a vrátíme se k těm kompenzacím. Prostě pokud to nevyberete na windfall tax, tak to budete muset vzít ze státního rozpočtu a zaplatit to. Právě proto jsme zavedli ta dvě opatření, zejména odvod z každé vyrobené megawatt hodiny od 1. prosince roku 2022. To bude větší část těch vybraných peněz, menší část bude windfall tax a z toho vlastně zaplatíme veškeré kompenzace.
tím jsem si úplně jistý. Tak je to mimořádné opatření, ano, to uvidíme za rok, pak si můžeme říct, jak to dopadlo. Myslím, že jsem tolik černých scénářů v loňském roce z úst opozice naštěstí nedopadly. Nebude plyn, bez ruského plynu se to zhroutí, nebude čím topit, budeme zavírat továrny, nic z toho se naštěstí nestalo. Za rok si to řekneme. Já myslím, že to je rozpočtově neutrální. Není to úplně tak. Jsou to mimořádné výdaje a k tomu jsme dali, ne, že bych to měl radost, mimořádné příjmy, které budou sloužit k pokrytí těch mimořádných výdajů. Jsem přesvědčen, že to rozpočtově vyjde a že tím nezatížíme státní rozpočet. Tak poslední reakce k ČEZu. Pokud já mám informace, tak opravdu probíhá jakási částečná deindustrializace, protože cena těch energií pro české firmy nebo i pro firmy, které tady v České republice podnikají, je příliš vysoká. Propouští se zaměstnanci, vy mi budete argumentovat tím, že se nepropouští kmenoví zaměstnanci, to je pravda, ale v první vlně se propouští, a to vím z těch firm, agenturní zaměstnanci, což se v těch průzkumech o propouštění stále ještě neprojevuje, ale pokud to takhle půjde dál a něco se nezmění, tak prostě ten problém i s tou nezaměstnaností v České republice nastane a s odchodem firem za levnějšími energiemi. Naštěstí ne, věříme makroekonomickým prognozám nejenom ministerstva financí, ale třeba České národní banky, ale i mezinárodních institucí, kteří pro letošní rok neustále říkají, že Česká republika bude mít nejnižší nezaměstnanost v rámci Evropské unie. Ne tak nízkou, jak loni, ale to navýšení bude v nízkých desetinách procenta. Odhady jsou 3,3%. Mě firmy říkají jiný problém, opačný. Mají nedostatek pracovní síly. To ano, na některé pozice. Rádi by rozšířili výroby. Určitě ano. Nesou schopni rozšířit tu kapacitu podle objednávek, takže ten problém je opačný. A firmy chtějí, aby vláda, my v tom postupujeme, zařídila řádově 10 tisíce nových pracovních sil, zejména z mimo členských zemí Evropské unie. To je zase na debatu s odbory, předpokládám. Taky. Myslím, že také opakující ano. Se stále. Pane ministře, pojďme tady k té výdajové stránce. Jednu z věcí, které navrhujete, je snížit například rodičovský příspěvek. Piráti lidovci jednoznačně proti. Naopak. Krátit, snížit, to jsou dvě různé věci. Aby nebyl čtyřletý, tříletý. Tu částku, ano. To má dva efekty. Za prvé to může usnadnit rychlejší návrat rodičů, zejména matek, na pracovní trh a to má samozřejmě dodatečný pozitivní efekt, že když dřív pracuji, tak dřív platí daně, platí sociální a zdravotní pojištění. Takže toto opatření bude mít pozitivní efekt na příjmové straně rozpočtu, aniž bychom zvedali daně. Důchodová reforma bude součástí toho, co budete navrhovat? To znamená možná už toho jarního balíčku? Já nevím, jestli to bude v tom balíčku nebo vedle toho balíčku, to nevím, to je spíš procedurální věc. Spíš se ptám na ten termín. Ale myslím si, že ano, máme základní varianty, máme na stole a v příštích týdnech bude probíhat nejdřív debata uvnitř vlády a pak i s opozicí, protože zejména u důchodové, nevím, jestli reformy, ale u změně parametru důchodového systému by bylo dobré najít širší shodu než pouze aktuální vládní většiny. Takže ano, určitě to být musí. Ta demografická křivka je neúprostná. Všichni vidíme, jak to vypadá. Pokud neuděláme nic, tak za nějakých 15 let bude jenom na důchodovém účtu ročně schodek 5% HDP. To znamená, v dnešních cenách si představíme, že jenom na důchodovém účtu by byl schodek 300 miliard ročně. Jsou tam ve hře ty dvě varianty, ty dvě věci, o kterých se velmi často mluví, to znamená pozdější odchod do důchodu a také úprava valorizací důchodů podle toho, jak je to teď nastavené, aby to bylo o něco nižší. Ano, neexistuje žádný zázračný recept, nějaký jiný geniální nástroj, který by snížil tu nerovnováhu, která tam dneska existuje. Ano, to jsou parametry, které debatujeme. Já říkám, že máme všechny podklady už od Bezděkovy důchodové komise, těch komisí zaslalo dostatek. My teď potřebujeme politickou shodu a politickou odvahu to udělat. Kdy oslovíte opozici? No, poté, co najdeme zhodu uvnitř vlády, protože, nebo vládní koalice, nejenom uvnitř vlády, protože my máme přijít s nějakým naším společným konceptem a pak budeme o tom jednat s opozicí. Takže někdy ten květen počítám. No to myslím, že dřív. Myslím, že v květnu bych chtěl, aby ten zákon byl napsaný a nemůžeme napsat zákon, poslat ho do sněmovny a pak vést konzultace. No můžeme, ale myslím, že třeba u tak důležitých věcí by bylo dobré a vhodné to udělat ještě předtím, než ten návrh finálně schválí vláda a pošle k jednání do poslanecké sněmovny. Pane
pane místopředsedo, jste otevřený tomuto řešení toho, co, toho problému, který tady ministr jednoznačně nastínil? No, ne tomu, co tady nastínil pan minister, ale jsme otevření ten problém řešit. Protože důchodová reforma je, je velmi důležitá věc a chce to prostě seriózní řešení napříč politickým spektrem v poslanecké sněmovně. S tím souhlasíme, takže jsme připraveni na, na ten dialog k důchodové reformě a podílet se na tom. Nicméně pravděpodobně SPD nikdy nezvedne ruku pro zvýšení odchod věku odchodu do důchodu na 68 let. Podívejte se, Česká republika vlastně by měla nejvyšší odchod do důchodu z celé Evropy. Kdy? V 68 letech. Ale v jakém roce? Jasně. To v tom víte moc dobře, ano, že je zakopaný pes a že by Česká republika nebyla zemí, ve které by měla nejvyšší odchod do důchodu. Mimo jiné o 68. roku jako hranici uvažuje Dánsko, uvažuje Estonsko, uvažuje Irsko. Dobře, ale podívejte se například do Francie. Ve Francii je odchod do důchodu v 62 letech. Teď francouzská vláda uvažuje o zvýšení na 64 let a probíhají tam obrovské nepokoje a stávky, kdy pomaličku francouzská vláda a prezident Macron tady z toho couvají. Takže není to úplně tak jednoduché, ale dovolte mi ještě říct ten princip. Spíš jde o to řešení. Kde tedy vidí SPD řešení? Pokud to není v oddálení odchodu do důchodu, v čem vidí řešení? Podle mě ten princip je jednoznačný a je jenom jeden. V našem důchodovém průběžném systému prostě je to tak, že pracující lidé platí na důchody seniorům. A dneska je to tak, že jeden pracující platí na 3 seniory zhruba. Mm-hmm. Jestli my nedokážeme zvýšit demografickou křivku, to znamená, že se bude rodit víc dětí, které budou potom platit. Oblouvám, jak to chcete zařídit? No jasně, ale všechny země se o to snaží. Prostě podporují. Všechny země se snaží dělat důchodovou reformu, ne, jenom málo kdo to dělá většina, čistě sáskou na zvýšení porodnosti. Ne, většina zemí se o to snaží, že se snaží o zvýšení porodnosti, zvýšení demografické křivky, protože zvýšení porodnosti a demografické křivky je jedinou šancí, jak mít dobrou důchodovou reformu, jak prostě zajistit peníze na důchody seniorům. Jinak to prostě nezajistíte, protože vy si to přece nemůžete pořád donekonečna půjčovat, protože to bude stát úroky, bude to stát státní rozpočet, někdo to musí zaplatit. Řekněte mi 3 body, jak to chcete udělat. A zaplatí to, prostě musíme podpořit rodiny s dětmi. Musíme je podpořit na přídavcích, na příspěvcích, na výchovném. Musíme prostě udělat spoustu věcí, které rodiče se prostě nebudou bát mít děti, že je neuživí a nevychovají. Jo? Že se dostanou do finančních problémů. A pokud se nám toto podaří, alespoň částečně, a zvedneme porodnost, zvedneme demografickou křivku, tak věřte mi, pane reaktore, že to je opravdu jako dobrý začátek pro jakoukoliv důchodovou reformu. Bylo by to skvělé, samozřejmě, ale jak se sám říkal, většina zemí se o to snaží. Pane ministře, je tohle jedna z těch věcí, kterou začnete zapracovávat do zákonu? Já myslím, že podpora rodin je jedna z klíčových věcí a tam si myslím, že jsme jako schopni nalézt shodu. To není nic kontroverzního. Já chci jenom říct, že ty počty prostě nesedí a pan místopředseda se asi přeřekl, že říká, že na jednoho že jeden pracující dneska dělá na 3 penzisty. No tak to nevychází. Máme 2,5 milionu penzistů, to znamená, že bychom 800 tisíc aktivních. Jo? Máme zhruba 5 milionů. Ale pokud na to nezárogujeme, tak takhle k tomu směru po roce 2050 se ten poměr otočí, že bude méně ekonomicky aktivní, ano, kteří platí tomu penzistu. Dneska to tak není. Jo. Tak jenom není to dneska 1:3. Je to tak 2:1 ve prospěch aktivních, kteří platí v průběžném systému. Ale před chvíli jsme říkali, že jsme se zhodli, že budeme snižovat výdajovou stranu. Všechny tyto návrhy zvyšují výdaje státu. To je třeba si říct. A já velmi často říkám, že opozice po nás chce něco, co se nedá splnit. Nechte příjmy, jak jsou, nezvyšujte daně, to je mi docela sympatické. Jakmile navrhneme nějakou úsporu, nějaký škrt, je to asociální škrt, to znamená, nezvyšujte, nestižujte výdaje, naopak jsou mnohé návrhy, abychom je zvýšili. A to je obojí legitimní, ale u toho chtějí snížit schodek. No tak to nejde. Zafixovat příjmy, zvýšit výdaje a u toho mít nižší schodek. To prostě matematicky není možné, to se učí na prvním stupni základní školy, to jsou jednoduché počty, to je za prvé. Za druhé, musíme si říct, že uvažujeme
Já nevím, jak je ten návrh ve Francii, kdy má být 64 let od důchodu, to fakt nevím, v kterém roce. U nás ještě není, abychom si řekli. My máme dlouhodobou shodu na tom a dlouhodobě přijatý zákon platí dneska, myslím, že 13 let. A do roku 2030, v roce 2030 bude 65 let. Dneska to ještě není. Takže já fakt nevím, jestli to chtěli od příštího roku ve Francii, ale soustředíme se na náš důchodový systém. Pojďme se na to, to jsem právě chtěl říct. Poprosím krátkou reakci. Já jsem chtěl jenom o té výdajové straně rozpočtu. Pane ministře, my jsme schopni podpořit škrty, které se nebudou přímo týkat lidí. Například nemůžeme podpořit zrušení stavebního spoření a takové věci, ale jsme schopni podpořit škrty, které se budou týkat obsluhy toho státu, těch ministerstev, toho aparátu. Tam samozřejmě to jsme schopni podpořit, ale nemůžeme brát například sociální dávky, stavební spoření, prodlužovat věk odchodu do důchodu, všechno, co se bude týkat lidí. Tak myslím, že na ten průšvih. Takže 80 tisíc úředníků máme dneska, to je jediný recept, snížit tento počet a tím... Ne, myslím, že na ten průsečík se budeme všichni těšit. Slyšeli jsme, že už ještě před květnem, protože v květnu se bude psát zákon. Pánové, díky za váš čas a díky za to, že jste přišli do Události komentářů. Děkuji za pozvání. Těšíme se na to řešení. Díky. Ještě připomenutí sady návrhu na snížení schodku veřejných financí tu představila začátkem listopadu Národní ekonomická rada vlády. Zatím nejopatrněji se vláda vyjadřuje ke změnám daně z příjmu fyzických osob. Návrh předpokládá návrat na úroveň před zrušením superhrubé mzdy a omezení rozdílu ve zdanění zaměstnanců a OSVČ. Rozpočtu by to přineslo asi 100 miliard korun. Další desítky miliard slibuje revize sazeb spotřební daně, mimo jiné u alkoholu nebo cigaret. A miliardy korun by mohlo přinést taky zmiňované zvýšení daně z nemovitostí. A na výdajové stránce navrhl NERV ušetřit zrušením podpory stavebního spoření. To by uspořilo přes 4 miliardy. Výrazně vyšší omezení výdajů by pak znamenaly úpravy důchodového systému, třeba změna valorizace penzí, pozdější odchod do penze a snížení počtu lidí odcházejících do předčasných důchodů. Konkrétní úspory jasné nejsou, proměnných je v tomto případě příliš mnoho. A co jsme slyšeli, si teď zhodnotíme s komentátorem, publicistou David Klimeš. Dobrý večer. Dobrý večer. Jak to na vás působilo? Jste optimista z toho, co jste slyšel? Budou opozice i koalice hledat společný průsečík, jak vyřešit ten problém, o který se snaží, nebo o jeho řešení se snaží různé reprezentace? Přímně řečeno, v té chvíli, kdy se muži začnou shodovat, že všechny problémy mají vyřešit ženy, které se rozrodí, tak začínám váhat. Vždycky jsou tam zapotřebí dva, ale pojďme. Ale. Dobře. Každopádně je skvělé, že se o tom problému začínáme bavit. Asi všichni chápou ten politický cyklus, sněmovní volby, komunální a senátní, teď prezidentské, z různých politických důvodů. Tak nepopulární kroky, o kterých jste se nyní bavili a které jste zmiňoval, tak prostě do toho politického talonu nemohli vejít, já to chápu, ale každý odkládaný rok něco stojí, každý rok máme dalších 300 miliard schodku státního rozpočtu a jenom aby si lidi uvědomili, tak to, že třeba nyní nemáme zvýšené daně, tak to neznamená, že už nejsou dopředu dané, protože obsluha dluhu byla dlouho v této zemi 40 miliard korun, to jsou jenom ty úroky z toho státního dluhu, co platíme za bankám, penzijním fondům, teď už jsou 70. Tak to není nic jiného než budoucí daně. Tak jsem rád, že opozice i vláda začínají hledat nějaké řešení, byť na schodu to nevypadalo, jakým způsobem, ale opravdu brutálně omezit tyto schodky. Brutálně znamená těch 70 miliard, o kterých mluvil ministr financí. Ne. Co znamená brutálně? Národní rozpočtová rada tvrdí, že strukturální schodek, to znamená, že ať bude svítit sluníčko nebo bude zima, to znamená, ať je hospodářský růst nebo máme krizi jako nyní, tak každý rok nám někde chybí 220 miliard. Tak to je základ. A ještě nezačínáme ani splácet dluh, což bychom neměli asi dalším generacím odkazovat. Takže 70 miliard určitě nestačí. A co je ještě důležitější, tak jestli to bude jednorázových 70 miliard, to znamená, že se něco zprivatizuje, něco prodá, něco jednorázově na nějakých poplacích přiteče do státní kasy, anebo to opravdu každoroční příjem. A musí to být každoroční příjem, protože všechno to osekávání státních příjmů a navyšování výdajů, tak prostě
se s námi veze každý rok. Takže 70 miliard absolutně nestačí, ale aspoň, že se bavíme už o desítkách miliard a ne o jednotkách miliard prostřednictvím nějakého propuštění úředníků a dalších věcí, které jsou asi důležité, ale rozhodně to není řešení situace. Slyšeli jsme tady, pojďme k té příjmové stránce, slyšeli jsme jednoznačné ne zvýšení daně z příjmu fyzických osob někde na úroveň, kde byla před zrušením superhrubé mzdy. To by podle nervů znamenalo 100 miliard. Je to podle vás skutečně definitivní ne ze strany ODS, anebo jí prostě v válečné okolnosti, ať už se to zdůvodní potom jakkoliv, dotlačí k tomu, že nic jiného nezbude? Tady určitě na debatu musíme být dva a zcela respektuju postoj této vlády. Konec konců byl to ten základ předvolební kampaně Spolu. Nebudeme zvyšovat daně. Ale prostě pod realitou to neobstojí. Dřív nebo později musí zaznít ten výrok, který proslavil jako ministr financí Bohuslav Sobotka, kdy se vyrovnával na začátku tisíciletí s předvolebními populistickými sliby ČSSD a pronesl tu památnou větu, že ekonomické sliby nebyly zasazeny do reálného rámce a neobstojí ve střetu s realitou. Tak dřív nebo později to pan ministr Stanjura bude muset pronést, a nebo může udělat ještě druhou věc, kterou postupně dělá, že ten jednoznačný slib nezvyšování daní pomalinku upravuje. Najednou je možné více danit neřesti, to znamená alkohol, tabák. Nyní jsme slyšeli, že je možné, aby se zvedly nepřímé daně, třeba daň z nemovitostí, protože prý ten slib byl, že se nebudou zvedat jenom přímé. Zásadní Cimrmanovská otázka, není to málo, Antone Pavloviči? To všechno. Je to málo. Tyhle drobné kroky. Je to málo, to je to, co jsem chtěl říct, protože zrušení superhrubé mzdy, to asi bylo v pořádku, ale prudké snížení naprosto nevydiskutované předvolební daně z příjmu fyzických osob, tak v dnešních cenách už je hodně přes 100 miliard. Proti tomu, když se navýší po velké kulturní válce v České republice nemovitostní daň, tak z 12 miliard to možná skočí na 20. Máme naprosté nepoměry mezi tím, o co ten stát přišel v hodně populistických minulých letech a co nyní po jednotkách miliard chce nějakým způsobem dodávat. A my potřebujeme skočit opravdu na jednu o stovky miliard, buď příjmů, anebo osekaných výdajů někam jinam. Než se dostanu tady ještě k té výdajové stránce, tam nejzásadnější je skutečně, řekněme, důchodová nebo úprava důchodového systému. Je to tak. Slyšeli jsme, že těch proměnných je příliš mnoho. Pohybuje se to v řádech stovek miliard ty eventuální úspory, který by šlo dosáhnout? No, ono by bylo důležité, aby ta vláda aspoň nenavyšovala ten schodek o další výdaje, které jsou tam zafixovány už na věky. Ale to je zákonem dané. No, ale ta vláda, ač retoricky říká, že chce nějakým způsobem ty výdaje osekávat, tak přidává docela drahé věci. Já třeba politicky chápu výchovné, to je taková ta pětistovka za vychované dítě pro každou maminku většinou v důchodu, ale je to naprosto nesystémové. A je to 19 miliard každý rok. A to už je strašně velký výdaj. To někdo by měl říct, že to výchovné více než rok, dva v této republice je neudržitelné. Takže pro začátek by bylo fajn, kdyby ta vláda nenavyšovala ty mandatorní sociální výdaje o desítky dalších miliard. No a pak je samozřejmě otázka, kde to, když to řeknu lidově, řezat. Tady se, myslím, ani oba dva pánové nedohodli. Já osobně vlastně také nevidím prostor, aby to bylo za stovky miliard. Prostě je nevyhnutelné, že vedle ořezání těch výdajů se nějakým způsobem ty daně zvýšit budou muset, ač je to politicky strašně nepopulární. Jaký to má být poměr, to nevím, ale máme, už jste to zmínili tady, kuchařku nervů Národní ekonomické rady vlády. Tam mají politici seřazeno bambilion opatření a teď je na politicích, aby z toho nějakým způsobem udělali 200 miliard. Pokud odstoupím úplně zevnitř té závorky, ještě před ní a k tomu zásadnímu, co občas poměrně často, ne občas, v té veřejné debatě zaznívá taky, Česko není tak zadlužené jako některé západoevropské země a tak si to teoreticky může dovolit. Na to zaznívá velmi často protiargument. Důležitý je trend, to, co se odehrává v poslední době, a můžeme velmi brzy narazit do toho, že na tom budeme spíš blíže Řecku než skandinávským zemím. Je to opravdu tak vážný problém, to, co se teď odehrává rok co rok ve státních financích? K tomu nemusím nic říkat, protože na otázku jste si plynule odpověděl a
A já určitě nejsem odborný makroekonom, abych posoudil finanční trhy, ale řekl jste přesně ty dvě varianty. Andrej Babiš, případně současná vláda donekonečna opakuje, že jsme relativně málo zadlužení. Ale ti, co nám půjčují na ten dluh, tak se koukají i na ten trend. A pamatuju si už z rozhovoru s členy bankovní rady ČNB a s dalšími ekonomy, že říkali pozor na ten trend, protože podle toho trendu, který u nás je úplně nejhorší v Evropě v této chvíli, my jako jediný nejsme schopni ani vůbec nic dělat prostě s tím zadlužením, naopak přidáváme, tak z toho se odvíjí takzvaná riziková přirážka, prostě máme ten dluh dražší a dražší a to je těch 70 miliard, co platíme jenom na úrocích. Vlastně tady je strašně zajímavé, že v roce 2010 tady politici strašili tou řeckou krizí, že budeme jako Řecko a ty makroekonomická data tomu vůbec neodpovídaly, byli jsme někde jinde. A teď vlastně tím Řeckem docela jsme. Řecko už je dávno v pohodě nebo relativně v pohodě a nikdo to najednou moc neříká. Tak uvidíme. Fascinující, co se dokáže odehrát během 12 let. David Klmeš, díky. Děkuju. Podpora uprchlíků z Ukrajiny se možná změní. Zpřísnit by se měly podmínky pro nárok na humanitární dávku, která by měla být adresnější. Úpravy čekají taky podmínky týkající se ubytování Ukrajinců. Novelu v úvodním kole podpořila sněmovna. Cílíme především k tomu, abychom dokázali mít tady více transparentní a fairový systém, tak abychom dokázali opravdu dobře mít přehled o případných příjmech i uprchlíků z Ukrajiny, pokud nastoupí někam do práce, třeba i právě na dohodu, tak abychom o tomto měli od 1. července kompletní data, abychom mohli ty příjmy sledovat, aby nedocházelo k nějakému potenciálnímu zneužívání a zároveň vlastně se snažíme vytvářet prostor k většímu zapojení na trh práce.